Ok, takže čus lidi, zdravím vás u dalšího random vlogu. Hej, čau. Čus. Máme tady i naší herečku, kde seš tamhle. herečku, protože jsme tak teďka... Konečně jsme se dostali k tomu, že natočíme nějaký tematický video. Takže se překvapí. Spoil. Konečně jsme se dostali k tomu, že natočíme tematický video, tož to. A tož, že zítra, jestli to vyjde, tak bude možná livestream. I když nás nikdo nemá žádný odběratele, pár lidí nás sleduje, ale to je jedno, pořád jako musíme si natočit vyzkoušet, vyzkoušet to chceme. Uvidíme, jaký to bude, asi přes ten, on mi to tam nabízí, nám to tam nabízí. No, já to, já dáme, to, dáme to přes Twitch, vola. To aktivovali, dáme to přes Twitch, vola. Ale volá to, že jsem to aktivoval. Přes Twitch, ty vola. Jste na to, neřešte takový mrtkoviny teď. Co jsi říct, Martinku? Co? Jo, dneska jsem natočil jako ten hovno shit random vlog a měl jsem pěkně bílý vlas. Sněžilo, sníh. Jo, začíná to téma, dneska tady sněžilo. Na Facebooku, všude. Monotorno se vypadá, protože jak nemrzne. První téma bylo napsat příspěvek, to bylo sněží a potom další komentáře sněží. Já jsem se nemusel kouknout z okna a viděl jsem 40krát sněží a pak začalo takový ty komentáře těho způsobu, že za prvý sněží, komentáře sněží a za druhý jsou komentáře, to, že lidi píšou, že sněží. Nesnáší ty lidi, co píšou, že sněží. Takže teďka to taky začalo. Asi takhle, vánoční pohodička začíná. Co Bali, pozdrav do videa. Bala dva i kráva. Pozdrav do videa. Ne, teď tě nemůžeš mlátit. Jste násilí ve videu. Násilí ve videu. Mám si tak aspoň pozdrav. Pozdrav. Ahoj. No a můžeš mě pustit, ať potom mě budeš demordovat. Jo a Need for Speedy nevyšly, protože se mi to nějak úplně celý posralo. Čelva, to je homosexuál. Hey. Ty drž buty, to je pouštku. Minule jsi to taky žval na tom mostě. Ty drž buty, muzičku. Ne, to jsem žval Kováš, ty debile. To je jedno. Tak holej, to je homosexuál. Hej, stačí? Dík. Já jsem nechtěl, aby tam bylo moje příjmenino. Aby nás třeba nemohli najít na Facebooku. Ale to je jedno. Ty jsi dementní kluk, ty vola. Tak stane si řeky moje, vola. No to já jsem čekal, že to vystříhneš, než jsem začal řvát. Aha, tak nic, no tak to vystříhnem, to je jedno. No já to vystříhnu. No že tě. Random mohl bys vystříhnout. Ale to je jedno. To může být stříh. A konečně může si, tam být stříh z kamery. Upravím si i tady to videjko, co jsme teďka chtěli natočit, jak se ho ustříháme a... Vidíte, jak to bude. A tady jdem zase tou naší slavnou stupničkou. Ty jsi návrh, poprvý. Po druhý. Vidíte, tentokrát jdem vedna. Je to hustý a to statý, budu vidět celý, nemusím to mít. Už mi to, já to chci zkusit. Hele. Dělej. Jdeme zase jenom šít malou uličkou. Teďka už je světla. Jde vidět. To je hustý. Hele, začíná zase chněčit. Už mi to. Ne, není. Už mi to. Ježiš, ty jsi takový otravný děcko. Já mám já kameru. Já jsem hrozně z toho zfetlej. On ty to potřebuješ mít daleko, no. Ty. Takový takhle z boku, ne? I po Vánocích a začíná snížit a začíná být za jak dlouho. Vlastně ve středu je Silvester. No. Ve středu, jo. A ono. Na Vánoce, nemohli být prostě Vánoce jen bílý. Oni museli být... Na plátě. Ani nebyli na plátě. Ale ono, byli... Nebyli foukali trak, ale... smrt, vola. No to jo, no. Když jsme byli, když jste vždycky byli dvě dva... Tady nevidět, že padal sníh. Tady, snížek. Vám ho ukážu. A Merry Christmas! Ježiš, já to vypadám. Oh, Merry Christmas! A už dávno pošel. Jo. Viděli jste random vlog, jak jsem tam upravil čepku, že měl fešnou čepku. Jo, já jsem se na to jistý podívat, ale podívám se na to. Měl fešnou čepku, že jo? Jo. Ach jo. Jak si hrál Bad Peepies? Jo. Já chci tvé prosím, ať to tady vidět, protože potom jsme tam vidět všichni tři jasy možná. Jo, když se bude tam mě teplý, tak jo. Čau. Čau. Sedí vajconoše. Vajconoše tě smědě, jo. A pěkně to studí ten stativ, fakt příjemná věc. Vydrže takhle. No, takže to bude tím, že se mi se sám roučím. A určitě čekujte YouTube kanál, protože tam dneska vyjde ještě jedno video. Určitě, jo. Takže, peace. Ahoj. Aloha. Aloj, ahoj. Aloha. Ahoj.